Demografický vývoj v České republice nezadržitelně spěje ke stárnutí populace. Jen do roku 2030 úřady předpokládají nárůst počtu seniorů až o 80%. Sociální a zdravotní komplikace se stářím spojené již jsou nebo jistě budou zřetelným problémem pro každého z nás. Proto vám představujeme projekt domovů seniorů Grand Park. Jeho základní filozofií je poskytnout bezpečný a přátelský domov se stálou péčí všem seniorům a zajistit jim aktivní a plnohodnotné prožití poslední třetiny života. Již nyní budujeme domovy Grand Park v Praze Štěrboholích, Hradci Králové a Havířově. Naše projekty jsou do detailu promyšlené, přičemž každý bude připraven poskytnout domov a péči přibližně 150 seniorům. Vytvorili sme koncept, ktorý je komfortný a dostupný pre užívateľov, je zároveň efektívny po stránke prevádzky a zároveň je zaujímavý a výhodný pre investorov, respektíve spoluinvestorov. Jako první otevíráme v květnu 2015 domov seniorů Grand Park Havířov. Seniorům nabízí nadstandardní sociální i zdravotní péči 24 hodiny denně a 365 dní v roce. První část domova je k dispozici seniorům, kteří mají sníženou soběstačnost, zejména z důvodu vyššího věku, a potřebují pravidelnou pomoc v oblasti osobní péče. Pobyt v domově by jim měl nahrazovat domácí prostředí. Druhá část domova je připravena pečovat o více než 100 seniorů se specifickými zdravotními nebo duševními komplikacemi, jako je demence nebo Alzheimerova choroba. Jsme připraveni poskytovat laskavou a vysoce kvalifikovanou péči všem klientům, kteří mají sníženou soběstačnost, a velký důraz klademe na výběr lidsky kvalitního personálu. Útulné 2- a 3lůžkové pokoje se sociálním zařízením zajišťují dostatečné soukromí a zároveň zamezují typické izolaci seniorů. Společenské multifunkční prostory pak slouží pro terapie, stravování i běžná setkávání. Důležitou a jedinečnou roli zde má také zahrada s relaxačním a terapeutickým využitím. Koncept domova pro seniory je založen na racionálním základě a je do detailu promyšlen. Je zaměřen na uživatele a efektivní péči o ně. Přehledné dispoziční řešení umožňuje snadnou orientaci ve všech typech prostorů. Chtěla bych zůstat do konce života a velmi jsem spokojena. Ty zdravotní sestry, to jsem ještě nezažila tak příjemné, ochotné. Jsem velice šťastný, že vzniklo zde toto zařízení a věřím, že zde najde domov mnoho nových obyvatel našeho města i blízko okolí. Přeji Grand Park Havířov, ať se mu daří a je úspěšným zařízením a šťastným domovem pro občany. Po vzoru domova v Havířově aktuálně stavíme další 2 domovy. Výstavba v Hradci Králové již byla zahájena a je situována v části Moravské předměstí, jižně od historického jádra města. Svým téměř 150 obyvatelům začne sloužit začátkem roku 2016. Třetí domov seniorů Grand Park bude stát v Praze Štěrboholích a bude poskytovat péči více než 140 klientům od konce roku 2016. Naše vize a ambice jdou ale mnohem dál. Už nyní vyhledáváme a nakupujeme vhodné pozemky tak, abychom postavili další domovy ve všech 14 krajských městech České republiky. V druhé vlně chceme ve spolupráci s municipalitami budovat domovy Grand Park také v dalších větších městech okresního formátu. Každý projekt domova seniorů představuje investiční příležitost nejen pro skupinu EBM, ale také pro spoluinvestory a financující banky. I když se jedná o ryze komerční projekty, finanční dostupnost domova je pro nás alfou a omegou. Budujeme zařízení, která budou dostupná širokému okruhu klientů. Našim klientům se snažíme poskytovat co nejdostupnější služby. To znamená domovy efektivně postavit, zajistit jejich dlouhodobé financování a v neposlední řadě efektivitu provozu. Toto vše je možné díky existenci silné skupiny EBM Group, která je nositelem projektu domovů seniorů Grand Park. Skupinu EBM Group tvoří společnost EBM Expert Building Management SRO, projekční a manažerská firma.
společnost EBM Partner AS, která plní roli developera a investora. A společnost Grand Park AS, která je provozovatelem všech domovů seniorů Grand Park. Synergické efekty uvnitř naší skupiny poskytují našim partnerům i klientům nepřehlédnutelné výhody, které přinášejí efektivitu a pružnost při řízení projektů domovů seniorů od okamžiku akvizice pozemku přes povolovací proces, výstavbu až po jejich otevření a následný provoz. Našou ambíciou je vytvoriť v Českej republike sieť domov pre seniorov s povesťou najvyššej kvality.